Já vás opět zdravím do online publika. Mým hostem je teď Markéta Danišová, která je z firmy Smart Emailing. A já se vás, Markéto, rovnou zeptám, co Smart Emailing dělá pro e-shopy? No, Smart E-mailing toho pro e-shopy může udělat hodně, protože e-mail marketing generuje e-shopu až 67% jejich obratu. Takže už to, že nás e-shopy začnou používat, tak jim to může markantně zvýšit a jejich obrat. Když se na to podíváme obecně, tak ve Smart Emailingu třeba e-shopy mají možnost propojit si feed s naší aplikací. A pak to funguje tak, že do šablony, do produktového prvku jednoduše nahrají informace o tom zboží, o kterém budou posílat e-mail na úrovni názvu toho produktu, obrázku, popisky a ceny. Uh, mohou u nás používat transakční e-maily, což jsou speciální e-maily o objednávkách, podkladech pro platbu a tyto e-maily chodí separátním kanálem s cílem být doručeny přímo do inboxu. Aktuálně programujeme do smart e-mailingu možnost pracovat se slevovými kódy e-shopy mají třeba možnost segmentovat, ať už na úrovni objednaného produktu nebo produktu ve smyslu kategorie a nabízet potom doplňkový prodej, o kterém víme, že taky generuje poměrně podstatnou část celého obratu. A my ve Smart máme speciální oddělení, které se týká služeb. Takže tohle, co jsem říkala, bylo na té obecné úrovni a na té individuální úrovni. My jsme schopni pomoct e-shopům, přímo s nastavením jejich procesů a optimalizovat pro ně email marketing tak, ať je pro ně co nejvýnosnější. Bajčne, já se vás zeptám, co je u vás ve smart emailingu teďkom nového, na čem aktuálně pracujete, na co se můžeme my těšit? My jsme se loni začali dívat ve smart emailingu na možnost přenést naše data zpátky z AWS cloudu na území České republiky. A v rámci této spolupráce jsme našli silného technologického partnera ve firmě Excelo, která nám tady s tímto pomohla a pomohla nám přenést data na území Evropské unie. Tím pádem jsme ještě víc GDPR friendly, než jsme byli předtím. A firma Excelo je silný technologický partner v tom smyslu, že je to druhým největším příjemcem e-mailové pošty tady v České republice a třetím na Slovensku a stará se o antispem pro schránky volný tiskaly a CZ. Takže paralelně s touto migrací u nás ve smart emailingu probíhalo programování automatizace. To je slovo, které se u nás skloňuje poslední dobou v mnoha pádech a obrovsky to pomůže klientům v dělání jejich email marketingu. Automatizace je multikanálová komunikační platforma, která umožní klientům stavět si jejich individuální scénáře na základě událostí, které ve smart e-mailingu budou potřebovat využívat. Příkladem toho může být třeba komunikace se studenými kontakty, které se snažíme proměnit v lídy, nebo naopak komunikace už s těmi žhavými kontakty, které třeba vedeme k další objednávce. Můžete si představit celé scénáře, které provázejí klienta v rámci opuštěného košíku, o kterém víme, že je taky vysoce konverzním nástrojem a pomáhá vlastně e-shopům realizovat zboží vložené do košíku v konkrétní objednávku. A automatizace třeba umí pracovat s eventy, které potom vyvolávají ty události, potom vyvolávají další události, ať už třeba na úrovni nějaké bonitní objednávky, potřeby kontaktovat klienta skrze call centrum a tak podobně. Takže tohle byla automatizace. A my jsme se v předchozím období ve smart emailingu setkali s výrazným zájmem klientů, kteří se ptali na možnost, abychom my, my sami jim zpravovali email marketing. A protože těch poptávek opravdu chodilo hodně, tak jsme založili na naše nové službarské oddělení. A pomáháme klientům jednak realizovat jejich vlastní email marketing, a zdokonalovat procesy, a můžeme jim pomoct s vytvářením šablon a v neposlední řadě máme hodně klientů, kterým pomáháme právě s přechodem od jiného nástroje. A ono se to začalo tak jako nabalovat jako sněhová koule a těch poptávek máme opravdu spoustu. Takže aktuálně do smart emailingu teď hledáme nové email marketingové specialisty, kteří nám v rámci službarského oddělení s těmi věcmi pomohou. Tak jak vznikají nároky na vývoj, tak samozřejmě hledáme i vývojáře, ale to hledáme konstantně. A taky se těšíme na nového kolegu v rámci oddělení a péče a podpory. No a ještě jedna taková novinka čerstvá. My jsme brněnská firma, máme sídlo v Brně. Leta jsme tam měli kanceláře, ale letos jsme se rozhodli a máme vlastní kancelářské prostory tady v Praze. Takže se těšíme na naše klienty, na workshopy, na osobní schůzky a na setkání právě v našich pražských kancelářích. Tak toho je u vás hodně nového a může být u našich sledujících online, protože jste slyšeli, smart emailing je nově v Praze a hledá další na mladé a nadějné tváře. Já se ta na poslední otázku, rok 2020 a ten už bude navždy zapsán jako rok korona. Jak korona ovlivnila vás? No, my se na tu situaci můžeme podívat ze dvou úhlu pohledu. Můžeme z toho lidského. A pro nás, jako pro týmáky, se v podstatě toho až tolik nezměnilo. My už leta pracujeme na remote, takže my jsme naopak vlastně sdíleli ty své vlastní zkušenosti a říkali jsme firmám, jaké nástroje se dají používat, jak se vlastně dá komunikovat a jak se dá pracovat takhle na dálku. A možná jenom někteří členové týmu, kteří teda mají děti, tak to museli zvládat i s těma dětma, takže se by občas stalo, že na nějakém třeba obchodním jednáním, které bylo vedeno online, nebo na nějaké schůzce, nebo na nějakém kolu se ozývali děti, byli by občas uh, slyšet i na naší technické telefonní lince, ale Myslím, že jsme to všechny zvládli v pořádku. Žádné dítě neskončilo v ústavní péči. Ani žádný z z našich týmáků někde jako potrestán. jediné, co nám chybělo, tak byla naše osobní setkání. My se vždycky jednou za měsíc setkáváme v Brně, ale i k tomu jsme si vlastně našli cestu. Jsme použili ty dopolední komunikační nástroje, potom třeba na večerní posezení, takže jsme aspoň spolu byli jako tady tímhle tím způsobem. No a když se na to podíváme z pohledu našich klientů, tak nám výrazně vzrostl počet našich zákazníků a výrazně se zvýšil počet odeslaných e-mailů. Je to proto, že jsme v podstatě byli jako postavení před bezprecedentní situací a museli jsme se s ním velmi rychle vyrovnat, pokud jsme chtěli udržet náš biznis funkční. Takže jako samozřejmě chápu, že úplně to jako nejde všude, jo, že jako zaplavat si online nezajdete a na tu večeři si taky asi online nezajdete, ale a nás obrovsky překvapila nápaditost našich zákazníků, kteří průžně zareagovali na tu situaci, která se dělá. A i v oblastech, které byste ze normálních okolností čekali, že prostě se nedají dělat online, tak si ten způsob, jak to dělat online, vlastně našli. Takže jsme zjistili, že se dá online tančit, online meditovat, a možná i v některých případech se to dařilo lépe, než v těch živých. Já si právě myslím, že to jako by naskytlo nové možnosti a já sama jsem dělala nějakou jogu online a tady tyhle, v životě bych to nedělala a teď s koronou jsem se uh, tady na tohle zaměřila. Já vám moc děkuju, Markéto. Uh, bylo to velmi příjemný rozhovor. Doufám, že i vy se vám líbil a že jste se dozvěděli spoustu nového. Markéta Danišová ze Smart e -mailingu.